Ahojky světe, ahojky krasavice, já jsem se pro vás dneska tak trošku proměnila a udělala jsem si líčení a vůbec včetně paruky a kontaktních čoček takový ten look ve stylu Elis Kalenové ze ságy Stmívání. Takže já vám v tomto videu předvedu, jak jsem tuto proměnu provedla. Všichni ty upíři v té sáze Stmívání mají krásnou pleť sjednocenou, takže pro mě je velice důležité použít korektor a na tyhle ty různé pupínky, které se mi v poslední době se s velkou slávou udělaly, a sjednotit potom pleť ještě foundation. Toto je od Art Deco, je to velice světlý korektor, který krásně zakryje zvláště takové ty zarudlé pupínky, a přesto nanesu potom make-up od MAC v barvě Natural Warm 20 a budu to nanášet štětcem od IQ. Jako podklad na oční stíny použiji I Love Stage od Essence. A pak si vezmu nejsvětlejší stíny, které mám. Je to taková barva, která je skoro bílá. Je to z palety Abu Dhabi od Kryolanu, to je divadelní make-up. A s tím si vymaluji vnitřní horní víčka a udělám si s tím highlight pod obočím. Tuškou na odbočí v barvě Blond od Essence ještě s výrazným obočím a pořádně ho pročešu kartáčkem, aby měl žádný tvar. Oční linky si udělám tekutýma linkama, které jsou voděodolné od značky Catrice. Než se začnu líčit s černýma matnýma očníma stínama, přelepím si místo pod očima izolepou. Nejprve si utrhnu proužek izolepy, přilepím ho na hřbet ruky, stáhnu ho dolů a asi tak dvakrát a třikrát ho ještě zase přilepím a stáhnu. Tím je potom lepidlo velice jemné a nedráždí pod očima a přilepím si to takhle na šikmo, po tobě oči, abych zabránila tomu, že se mi tam někde usadí drobky stínu. Líčit se budu černýma očníma stínama od MAC v barvě Carbon. Jsou to matné černé oční stíny. A nejprve s nimi začnu líčit takový ten vnitřní koutek oka. Výhoda tady na těch stínech je, že se s nimi dá krásně stínovat a nanášet několik vrstev. To znamená, čím více vrstev nanesete, tím tmavší budou. Mým cílem je tady udělat takové dramatické líčení, které je až skoro přehnané, to znamená žádné úplně jemné přechody, ale můžou to být klidně pořádné, tlusté, černé čáry, které sice potom takovým tím chlupatým štětcem, jako je například tento, zjemním, ale mělo by to být opravdu takové dramatické, protože tak to bylo hlavně třeba ve třetím dílu ságy Stmívání, měli všichni takový hodně silný make-up. A to je to, čeho bych dneska chtěla dosáhnout.
Proužky izolepy přilepím trošku více do středu, protože se teď začnu věnovat spodnímu víčku. Zase si vezmu skosený štětec a začnu nanášet ještě barvu dole, ale nejprve si tak trošku ještě obtáhnu horní linky, které se samozřejmě zakryly černýma očníma stínama. Můžeš to dělat i tak, že si naneseš linky, až budeš mít hotové oční stíny, ale já to mám ráda jenom tak dotahovat, to je samozřejmě zvyk. Tak teď skoseným štětcem ještě nanesu stíny na spodní víčko, aby byly oči úplně takové jako úplně panenkovské. Podívám se, jestli je někde třeba ještě trošku přidat na horním víčku. Ideálně to hnedka tak trošku vystínuju. A pak přijde na řadu řasenka. Jako řasenku jsem zvolila falešné řasy, nebo vlastně řasenku, která udělá efekt falešných řas od Maybellinu. A nejprve si zahýbám řasy ještě kleštičkama. Obličej se značným pudrem, blot powder od MAC je vynikající věc, mám ho v barvě medium, protože perfektně sedí k mé barvě pleti a foundation. Mohu potvrdit, že tento pudr krásně jakoby zapečetí make-up, on vydrží delší dobu matný a vypadá jako čerstvý a já to používám někdy i na holou pleť, protože momentálně jsem přestala snášet Dr. Feelgood, nějak se mi potom začaly dělat vyrážky a je to perfektní náhražka, abych pravdu řekla, že ta pleť vypadá ještě tak trošku jemněji. Na tváře vlastně bychom nepotřebovali nic, ale já chci mít jenom velice lehký highlight a tak vezmu tu úplně nejsvětlejší barvu od Crystal Rose od Kryolanu a s tím si udělám takový highlight pod očima, aby ty tváře vypadaly takové čerstvé, přestože jsem bílá jako, nebo hodně světlá jako upírka. Tak, teď si nasadím kontaktní čočky a po kontaktních čočkách potom ještě přijde na řadu paruka. Ty kontaktní čočky jsou v medové barvě a měly by udělat takový ten efekt očí do zlata, jako měly upíři ve sáze stmívání. Tak toto byl celý make-up, teď si tady ještě vlasy pořádně sepnu nahoru, abych si mohla nasadit paruku. Kromě make-upu a paruky jsem se také samozřejmě oblékla do takového stylu, ve kterém chodila obléka na Alice Cullen. Mám od Monbegu tričko s nabranýma rukávkama, mám k tomu džíny od Monbegu, vestičku od H&M a na krku mám šperk, který jsem si sama vytvořila, který je velice podobný tomu, který nosila Alice Cullen, zvláště v prvním dílu. Já doufám, že se vám to líbilo, pro mě to bylo docela zábavné, protože je člověk prostě úplně jiný, už jenom vůbec s tou barvou vlasů a i ta barva očí hodně udělá. Doufám, že se vám i líčení líbilo, pokud ano, budu se strašně těšit na komentáře a pokud se vám to líbilo, nezapomeňte zanechat paleček nahoru. A jo, to je vlastně tak všechno, co by se k tomu dalo říct. A jedna věc je jenom, co se týče make-upu, samozřejmě není problém najít nějaké levnější alternativy, nemusí to být všechno MAC, ale co se týče paruky, pokud máte v plánu takovýto look nosit častěji s parukou, rozhodně doporučuji investovat do lepší kvality paruky, tato má velmi dobrou kvalitu. Kýha, pardon, to už je šlo zastavit. Je tady vidět, že upír nejsem, protože jinak bych nekýkala, že jo. V každém případě tato paruka je skutečně pěkná, protože je to dobrá kvalita vlasů, dá se s tím i pracovat, dá se to natupírovat, načesat a dá se to zase pročesat. Takže pokud chcete paruku nosit častěji, tak samozřejmě bych doporučila spíše nešetřit, ale pokud je to jenom na nějaký ten fashing, nějaký ten karneval, tak to nemusí být samozřejmě nějaká drahá paruka. Já jsem to koupila přes obchod Amazon, je to vlastně paruka, tam to bylo popsáno, že to je na styl manga. Já jsem si říkala, když jsem viděla, jak je to takhle rozčepejřené, to by se docela hodilo k tomu stylu, jako nosí Alice Cullen, protože i podle knížky její vlasy měly stát na všechny možné strany, takže jsem si to tak trošku přizpůsobila. Co se týče tady toho šperku, ten vám ukážu, ten si můžete snadno sama doma vyrobit. To je vlastně jenom proužek šedé stužky. A tady jsem si nakonec udělala
patent, kterým já to vlastně vepředu zapínám, ty konce jsem opálila a našila jsem si na to květinu z krajky a pár perliček, protože Alice má vlastně ve filmu takový ten jejich znak toho, těch kalenů, ale prostě tady jde jenom vyloženě o ten styling, takže to nemusí být úplně přesně do posledního detailu, ale snažila jsem se alespoň určité detaily dodržet, aby prostě bylo vidět, co tím chtěl básník říct, že. Tak, já se s váma teďko rozloučím, já vám přeju krásný den, strašně děkuju za sledování, jak už jsem řekla, paleček nahoru, komentář mě vždycky potěší a jestli tady ještě nejseš odběratelkou nebo odběratelem, mrkni po mém kanálu, třeba se ti tady bude líbit, je tady spousta zajímavých témat a velmi ráda bych tě tady přivítala. A já vám všem přeju ještě krásný den a budu se těšit, že vás uvidím u dalšího videa. Čau!